Krásný den, sledujete pořad Můj šálek čaje. Jsme v přesném místě, kde máme být, jsme v čajovně Jedličkova ústavu. Se mnou tady sedí pan ředitel Jedličkova ústavu Vladimír Ptáček. Dobrý den. Dobrý den i vám. A sešli jsme se vlastně proto, že Jedličkův ústav slaví 100 let od svého založení. To je ohromné výročí, máte za sebou veliké oslavy, o těch ještě povídat budeme. Já se stejně na začátku musím zeptat, můžu si do téhle čajovny zajít i jako běžný člověk, který sem standardně nepřijde? Tak úplně to nefunguje, že by to bylo otevřeno jako kavárna nebo jako čajovna a na dortík a tak dále, ale veřejnost sem chodí k nám při příležitostech různých akcí, které si snažíme se, aby si to vymýšleli lidé, kteří tady bydlí. Takže tady byli tady z dobrovolnického centra, které funguje v nemocnici Liberci, velmi hezky povídal tam pán, který to má na starost, hodně se ptali, co to dobrovolnictví a tak dále. Potom ze zoologické zahrady, z různých sdružení v rámci Liberce. Takže to jsou věci, které tady fungují a pak teda v tom případě se může přijít i veřejnost a do té čajovny a popovídat si s lidmi, kteří využívají našich služeb. Hrnečky máme od vás, ty se vyráběly tady v keramických dílnách. Děkuju za zelený čaj, který pijeme a vraťme se k tomu vašemu výročí. To výročí je veliké, vraťme se úplně na začátek. Jak ten Jedličkův ústav tady v Liberci vlastně začal? Kdy vznikl před těmi 100 lety? Tak, možná začnu úplně ještě před těmi 100 lety, protože co mám informace, tak se datuje péče o lidi o děti se zdravotním postižením už do roku 1903, kdy se tady začalo poskytovat a původní místo bylo jak dnešní kavárna pošta v Mariánské ulici. Potom postupně přes Pastýřskou ulici v roce 1907 v Pastýřské, to je nynější policie, se poskytovalo, nevím teď přesně pro kolik, ale kapacita malá skupina dětí. A postupně se přicházelo na to, že je potřeba si ty služby rozšířit a v roce 1913 se položil základní kámen té dnešní budovy, v tom dnešním areálu, respektive jedné z té budovy. A bylo to v srpnu 1913 a o rok později se otvíralo. Což se datuje právě do roku 1914 a proto 100 let v roce 2014. Oni potom byly veliké oslavy, my jsme se jich částečně účastnili. Co všechno z té veřejnosti, ale hlavně svým bývalým zaměstnancům, současným zaměstnancům a spoustě lidí, kteří vlastně tím Jedličkovým ústavem prošli, připravili? No tak když skončíme toho 9. září, kdy to bylo zatím poslední akce, která nás letos čekala nebo která proběhla letošním roce, tak to bylo 10 hodin dopolední program pro děti, bylo koncipováno pro děti, byl tady divadelní soubor, náš hudební soubor Rachot Band, živá knihovna, kterou pro nás uspořádala občanská společnost LOS z Liberce. Takže to bylo dopoledne a odpolední program pokračoval ve sportovním představení SK Jedlička, sportovní klub Jedlička, prodejní trhy našich výrobků, jste zmínila, keramický hrnek, zase opět divadlo, liberecké kapely a vyvrcholilo to o 20 hodin hrála liberecká kapela Těla. Přidávali tak do 22. hodiny, možná i malinko přes a mě na tom nejvíc asi úplně se líbilo to, že jsem začali chodit lidi, kteří s náma jakoby do té doby neměli nic společného. Jo? Nebyli to ani rodiny, ani rodinní příslušníci, ale prostě lidi zvenčí. A což se mi na té akci asi na ten závěr líbilo úplně nejvíc. Tomu se asi ještě vrátíme, k té integraci těch zdravých, úplně zdravých Liberečanů, kteří třeba o Jedličkově ústavě zas tak moc nevědí. On ten Jedličkův ústav na mě působí jako součást zámku. Je to takové zámecké prostředí zvenku, když se dívám, jsou to krásné budovy. Když byste měl vysvětlit lidem, kteří k vám třeba nepřijdou a já si myslím, že opravdu spousta lidí vůbec neví, co se tady vlastně u vás děje. Kdo tady je, kolik tady máte obyvatel a co tady funguje, protože ten, kdo není zainteresován, tak opravdu chodí kolem a nevnímá. Já doufám, že ta spousta už není taková spousta, že se to stále zmenšuje. A pracujete na tom? Snad i tím naším přispěním k tomu tak dochází. Ale ta skupina lidí, která neví, co jsme a kdo jsme, tak se snad zmenšuje. Vrátím se ještě na začátek. Prvoplánově to bylo pro děti, opravdu malé děti,
s nějakými tělesnými vadami kdysi dávno. Postupně se to přecházelo, už tady nejsou jenom děti, už jsou tady i dospělí, dospělého věku, většina lidí kolem té dvacítky dneska už těch malých dětí je tady málo. A bavíme se o tělesném postižení, respektive o kombinovaných vadách, těžkých kombinovaných vadách. A využívají tu službu dneska lidi, kteří opravdu v té běžné společnosti, já někdy říkám jako zdravá společnost, a co zatím vidím, to je na každém, ať si udělá obrázek, kde se nemají šanci uplatnit, nebo díky svému handicapu potřebují větší podporu, větší pomoc, než jim ta zdravá společnost nabídne, tak budou využívat naše služby nebo podobných služeb, které jsou v regionu nebo které jsou v rámci celé republiky. Hodně se dneska mluví o transformaci pobytových sociálních služeb, my jsme do tohoto procesu taky zapojeni, ale je to do budoucna asi určitě důležité. Co si pod tím představit, takže ty lidi budou běžné síti, běžné společnosti a nebudou úplně ideální stav, nebudou úplně potřeba využívat sociálních služeb jako takových pobytových. Jestli se to podaří v naší společnosti, někdy nevím. Já tomu věřím, třeba se to podaří, třeba ne. Ale stejně si myslím, že vždycky bude nějakým způsobem někdo, kdo z toho bude vypadávat, do tím sítem propadne. A potom teda takové té služby našeho charakteru. A aby to nebylo tak, že se řekne ústav, protože my máme v názvu ústav, to je taky, to v někom evokuje něco špatně. Taky jsme na to mysleli, že se bude jmenovat jinak, nějak jinak, ale já nejsem zastánce přemalování cedulí, tabulí, když tam zrušíme to ústav, najednou budeme úplně nejlepší. Ono je to o tom, jak tu službu děláme. A já vám nerada do toho skáču, ale myslím si, že obecný výraz mezi vašimi zaměstnanci mě docela pobavil, oni chodí do jedle. To mi připadá legrační, ale je to takové velmi lidové, příjemnější mnohem než jedličku v ústav. Jedle se používá, jedle má i Praha, protože jedličku v ústav ještě jeden v republice pražský a oni používají taky jedle, takže se to možná zaměňuje. A svým způsobem je to jedno, vždycky, když se k tomu dá ten přívlastek Liberec, tak je to jasný, že to je mi. Do jedle, ano, používají to někteří používají jedličkárnu, někteří jsou na to hrdí, že jsou jedličkárny nebo v jedle. Jsou tady 20 let a více, je to jejich život, nepoznali možná nic jiného, takže zase někdo může oponovat, že nemají srovnání, tudíž se jim to tady líbí. My se snažíme tou naší činností určitě, aby to srovnání měli, takže co všechno těm klientům nabízíte? Tak když to vemu jenom stroze, podle zákona máme 7 registrovaných služeb, od pobytových přes týdenní stacionář a denní služby, takzvané ambulantní služby, které využívá i lidi z veřejnosti, prostě si to, aby si to posluchač představil, že ráno sem rodiče dovezou své dítě, ať už to je dospělec, už nebo ne, a můžete jí být až do odpoledních hodin a nabízíme mu činnost v těch našich dílnách. Vy jste zmínila keramiku, máme i košíkářskou dílnu, malování, obrázku na hedvábí, plstění vlny a snažíme se pořád díky zaměstnancům v tom centru, díky zaměstnancům, to já nesmím nikdy zapomenout, protože jsou úžasní a dělají tu službu, jakoby rozšiřovat ty nápady. Takže nápady jsou a teď na mě třeba, abych to se podařilo zrealizovat. Každý dobrý nápad potřebuje trošku peněz, prostory, a nějakých pár kroků, aby se to zrealizovalo. Nesmíme teda zapomenout samozřejmě ani na školu. Škola je tady taky, je to subjekt samostatný, taky ho zřizuje Liberecký kraj jako nás a jsou tady v nájmu v těch prostorách, taky historických, takže spoustu žáků využívá i naše služby, anebo jsou tady jenom žáci školy a s naší službou nevyužívání vůbec, ale zkrátka dobře se tady potkává ta generace, když to řeknu, ty lidi, kteří chodí do školy, ty lidi, kteří využili sociální služby a je to tak možná krásně promícháno. Jaké je to být ředitelem Jedličkova ústavu? Určitě nemůžete být odtržený manažer od toho života, toho ústavu. Ta byrokracie tady vládne určitě ve velkém. Určitě do toho musíte jít srdcem a musíte ty lidi mít rád a s nimi spolupracovat. To je velmi široká otázka, náročná. Asi jste to tam pojmenovala, protože obecně zaměstnanec na té nejnižší úrovni tady musí to dělat asi srdcem. Ono to zní jako kliše a to nechci moc používat, ale ono to tak je. A bylo by špatné, anebo ještě řeknu,
otázky padají u zřizovatelů, kdo by měl být manažerem takového zařízení, jestli to má být vysokoškolský vzdělaný právník, nebo pedagog, nebo ve zdravotnictví, nebo sociální pracovník, a nebo jenom čistě manažer a tak dále. Ale to bych, já mám představu, to bych asi tady nevydržel dlouho, kdybych byl čistě manažer. Ono by to možná fungovalo, ekonomicky by se to hezky vyvíjelo, což je velmi důležité. Já doufám, že se ekonomicky to daří i teď. Ale já nemůžu zapomenout, nechci zapomínat na ty lidi, za jakým účelem jsme tady zřízení, pro koho tady jsme. Takže to propojím. A zároveň mě to nějakým způsobem dobíjí baterky, jak se říká, když můžu jít, mám tu možnost jít třeba do toho centra nebo do nějaké jakékoliv služby, přímo k těm lidem, o které se staráme, dětem, dospělým, a prostě si s nima popovídat, nebo oni se mě zeptají, co, jak se daří. Nejvíc si možná děkuju za to, že mě hlídají v tom smyslu, že poznají, jestli mám náladu dobrou nebo špatnou, hned to na mě je vidět. A hned mi říkají, že se nesměju, že už jsem se dlouho nesmál, takže já se snažím pořád se usmívat, aby to bylo tak, aby to nebyla póza, ale aby mě to pomohlo v té práci. Jak jste to taky ťukla, té administrativě, které je taky strašně moc, ale snažím se to nějakým způsobem rozdělit. Já cítím, že hlavním cílem Jedličkova ústavu je vypustit do světa lidi, kteří se dokáží postarat sami o sebe. Na druhou stranu je to i o tom, o té integraci těch zdravých a u nás tedy obyvatelů města Liberce k vám do té zahrady, na ty vaše akce, k tomu, aby nikomu nepřišlo divné, že proti němu jde někdo handicapovaný, aby na něj nekoukal. Ono už to určitě takhle funguje, ale máte nějaké plány do budoucna, abychom hezky uzavřeli, co plánujete, jak zapojit ty místní k těm vašim? Tak tohle by stálo za to určitě zmínit projekt, který se dokončil a hezky to dopadlo před tím 9. září, před tou naší oslavou, a jednalo se o revitalizaci zahrady tady v areálu a sportovního hřiště. A tam se nabízí, a plány jsou a nápady určitě taky, využít to právě pro veřejnost. To, že to je podmínka dotace evropské, taky zpřístupnění veřejnosti, to je jedna věc. To ano, to tak je, ale spíš ty nápady, co nabídnout. Tak jedním z těch je letní promítání, no, promítání v létě filmu. Letní kino v Liberci není a možná ta zahrada je, myslím, že krásná, nádherná, ten prostor je akorát veliký, takže by se to mohlo podařit. Mohlo by se podařit třeba to promítání. Samozřejmě se nabízí vystoupení, koncerty, kapely. Buď jedna kapela, můžeme odpoledne, kdykoliv. A nebo nějaké sportovní udání z toho titulu, co už máme za sebou taky během letošního roku, že z disciplíny vozíčkářů jsme nabídli zdravým lidem, takže si to takhle promíchali a to v tom můžeme pokračovat. No a nebo očekáváme nápady z veřejnosti, těm se taky nebráníme určitě. Já vám děkuju za rozhovor, přeju, aby tohle všechno vyšlo, aby nápady veřejnosti také přišly, tam určitě ta možnost je ozvat se vám, a doufám, že se vám bude dařit minimálně tak dobře, jako se daří doteď. Já doufám, že se nám daří dobře, nebudu říkat, co všechno tomu brání nebo nebrání, jo, daří se dobře, musíme se o to snažit, a na závěr co říct, no, pozvat veřejnost k nám, protože my mezi tu zdravou společnost už chodíme dneska, pozvat do těch našich prostor, poděkovat těm našim partnerům, těm našim dárcům, a na závěr určitě poděkuju zaměstnancům Jedličkova ústavu, úplně všem bez ohledu na posty a na tom, kde dělají a právě co dělají, a bez nich je úplně jedno, jestli jsme ve 100 let staré budově nebo v rok postavené, protože oni dělají tu službu. Tak děkuju a s vámi se, milí diváci, těším na viděnou při dalším pořadu Můj šálek čaje.